Gloria podzim 2019. Opět jsme v kroměřížském výstavišti Floria a podíváme se, co tady tentokrát pro nás přichystali. Čisté ovoce, zdravá výživa, draže, zdravé plody. No letos je to ve znamení sukulentů a bonsai. Na masožravé rostliny. Jsou kaktusy, je vidět, že tady je napěstováno poměrně dosti. Tam je kytičky. Tady těch sukulentů má vystaveno pan Honc Jaroslav poměrně dosti. A je to pěkně znaranžovaný, takže je to opravdu pěkné. Ještě takhle se podíváme z této strany. V hale, kde je 20 let umění nestárnout z bonsai. Když se podíváme na bonsai. Jalovec čínský, bonsai, to pěkná. Jdeme dál. A tamhle vidíme další z bonsai. Vidíme další krásnou bonsai. Bonsai tady poměrně dosti. A tady se podíváme. Tady je prodej bonsaiek. Je tady těch rostlinek poměrně dosti. Teď jsme na volné ploše. A je tady toho poměrně hodně. Opět kaktusy, vidíme podzimní výzdobu, pěknou. My jsme za hranicí Mrověc. Mrověc, takže za hranicí Mrověc tady vystavuje lilie, pěkné. To je docela pěkný kaktus. Tak, borůvková farma Provodov. Na trhách můžou chybět čerstvé uzeniny a tady jsou čerstvé uzeniny, voňavé zrnce. Uzeniny ho tady mají celkem dosti. A dokonce přímo i vánoční baňky. Ono se nezdá, ale Vánoce se blíží, tak ten, kdo semka přijde nakoupit, tak má možnost se podívat na baňky, které jsou pěkně. Podíváme se blíž, které jsou pěkně zdobené a má možnost si nakoupit i na Vánoce. Tady nemůže chytit i mamčino koření. Jo, tady těch druhů koření je poměrně dost. Na dušičky, tady jsou vidět věnečky. Věnečku tady je poměrně dosti. Plus nějaké ty potřeby pro domácnost tady se dá špatně. Kdyby tady byly kotlíky, vaření, a pro domácnost. Teď se blížíme na výstavu domácího zvířectva. Tady vidíme holoubky. Různý druh holubů tady jsou. Tady je takových pěkných holubů. Je těch holubů poměrně dost. A slyšíme kohouta. Krásný husí. A hned vedle jsou kačky. Podíváme, tady je asi japonská kačica. A kde pak je ten kohout, co nám tak pěkně kokrhal? Tady je kohout. Tady nám jíme obří kohouty. A víte, košikařko zboží tady nemůže na výstavišti chybět. A v další části, to jsou už vlastně dušičková výzdoba, ale květím pěkně to mají naranžované, pěkně to tady vypadá. Tak, teď jsme tady v další části. Je to 1500, tak je to tiež takto nadekorované.
ale to, je to mek, je to plastický, ale on je tak zpracovaný. Nepotrebuje takú vlhkosť, napríklad ako je v práce, že 90% je to do interiéru bytlomu, takže tá prirodzená vlhkosť, aká je v miestnostiach. Tomu stačí, aby to vlastne držalo. Ja sám ju mám doma, ďalší s námi takisto a sú ako povede. Je to pekný. Je to pekný, no. Sekary. A opět kaktusy, sukulenty.